Ahoj, Luci. Ahoj. Tak dneska jsme si připravili uh, téma, který tak jako zase zastřešuje všechna ta, všechny ta témata, který máme předtím natočený. A je to z toho důvodu, že uh, my se bavíme vždycky o nějaké vlastnosti, uh, o tom častokrát i o takových těch protipolech, jakože když je to fakt hodně špatný, anebo když je to fakt super. Uh, mluvíme o tom, jak se ta vlastnost projevuje u lidí, uh, proč to vlastně mají a tak ale moc jsme se jako obecně nebavili o tom, jak ty lidi celkově zlepšovat, protože to pravděpodobně chceme, když máme jako lidi v týmu nebo možná i lidi kolem sebe, nebo zlepšovat třeba sám sebe. Jo. Takže bych se chtěla podívat na téma, jak zlepšovat lidi kolem nás, potažmo teda sebe. My jsme měli to minulý téma už seberozvoj, takže už jsme to nějakým způsobem otevřeli. Ale tohle to by mě zajímalo. Proč vlastně se tak strašně moc uh, řeší teda ten, to zlepšování, ten sebe, seberozvoj? proč, k čemu to je vlastně? Jako? No, tak to je na úvod docela jako nemalá otázka, taková skoro filozofická, tak děkuju. Pojďme se na tím zamyslet. Ano, Ne, tak uh, ono, nic totiž nezůstává stejné, to je asi takový jakoby, jasný zákon. Taková zákonitost životní, že nic nezůstává stále stejné. Věci se buď to vyvíjejí, jakože rostou, jako rozvíjejí se, anebo, můžeme říct, umírají nebo, nebo stárnou, nebo jak jsme to řekli, jako vytrácí se. Takže buď se zlepšou, narůstají, anebo jdou dolů v podstatě v té svoji existenci. Nic nezůstává stejné. Když zaparkuješ někde auto, když ho tam necháš půl roku, nebude stejné jako před půl rokem. Když se nebude starat o dům, bude to stejné. Když nebudeš pracovat na svém vztahu, tak to taky bude časem zkomírat. A když nebudeš pracovat sám na sebe, tak taky, i když nebudeš sám sebe zlepšovat, nebo nebudeš sama sebe zlepšovat, tak nějakým způsobem časem nebudeš na stejné úrovni, protože věci kolem tebe se mění a tak dále, prostě ten čas tam vytváří nějakou, nějakou věc, která způsobuje, že vlastně, i když nebudeš makat na tom, aby byla horší, tak ale, ale, ani nebudeš pracovat na tom, aby byla lepší, tak nějakým způsobem nebudeš stále stejná bude to automaticky tak trochu dolů. Takže to je asi ten důvod, proč nás to tak jako dává nám to tam ten smysl, něco nám někde říká, že by jsme měli na sebe pracovat, případně, že by jsme měli pracovat na našem okolí. A jak si řekla, tak samozřejmě do toho můžeme zahrnout zaměstnance, ten tým. Asi to není tak, že někdo ráno si ještě vstane, řekne, no tak dneska zamakám na někom, prostě protože nevím, ale má to samozřejmě nějaké, nějaké důvody. Má ta firma, ten tým, ta organizace má nějaké nějaké cíle, nějaké účely, nějaké výzvy před sebou, nějakou hru, kterou chce hrát a k tomu, aby měla šanci to vyhrát, aby měla šanci dosáhnout těch cílů a tak dále, tak potřebují ten tým pořád zlepšovat a pořád jakoby někam pokračovat. Takže to s tím velmi úzce souvisí, je to prostě naše přirozenost, nějaké se nestat na místě a vyvíjet se. To je hezký. Uh, Takže um, si můžu vybrat. Buď se budu zlepšovat, anebo to, to, ta druhá varianta je zhoršovat, protože nedělám nic. Tak třeba. přesně. To, hmm. že nic neděláš vlastně, jako kdyby jenom necháš věci, aby se zhoršovaly. Uh -huh. uh, když někoho chci zlepšovat, uh, řekla bych, že asi si musí být nejdříve vědom toho, že je, je třeba na něm něco zlepšit. Nebo na něm, nebo na jeho schopnostech. Nebo uh -huh. tak. Je to pravda? Jako... Protože někdy jako je, je možný zlepšovat někoho, kdo si není vědom toho, že je třeba něco zlepšit? Jako ho tajně zlepšovat? Tajně, nenápadně. <laughs> no, uh, uh, fu, to je taky zajímavá otázka. Uh, ne, že by to vůbec nešlo, ale je to trošku, trošku jiné. Spíš uh, uh, zlepšovat někoho můžeš tím, jakoby, když řeknu tajně, uh, takovou tou... Když se pozitivní manipulací, ale tím myslím to, že prostě jenom ho postavíš do nějaké situace, která um, ho, ho vybičuje k nějakému lepšímu výkonu, což ho přinutí k tomu najednou vidět něco, co neviděl, nebo pokusit se o něco, co se nikdy nepokusil, což mu třeba vnukne nějakou myšlenku, nebo uh, sám uvidí, že má navíc a tak dále. Takže tohle je částečně, že jakoby je možné, že aniž by ten člověk sám o tom věděl, že se zlepšuje, tak ho pomoct mu zlepšit, ale zase na druhé straně, jsou jako hromady oblastí, kdy nutně potřebujete, aby ten člověk si byl vědom toho, co potřebuje zlepšit a efektivně na tom pracoval, aby to opravdu zlepšilo. Takže jako asi asi neexistuje to, že bychom řekli tak, a teď tajně zlepším tady nějakého konkrétního člověka, aniž on by si byl vědom toho, že na něm někdo pracuje v podstatě, mm -hmm. bude to všechno na tajněčku, tak to úplně asi neprojde. Tam mm -hmm. možná pár aspektů, jo, ale ne určitě, jakoby nějaké, jako by jak nějakém globálu nebo tak. Mm -hmm. Možná právě tím, že ho postavím do nějaký situace, kterou nezná nebo která je pro ně nepříjemná, tak mu pomůžu tím, že si uvědomí, co má třeba zlepšit, že jo? ale přesně. asi už tam na něm úplně nezapracují tím. Přesně tak, přesně tak. No ono někdy, jakoby, jenom dát příležitost za ty lidi pochopí, že je, tady na to mám, nebo tady toho jsem schopen, hmm. takže ho to, jakoby, hm, trošku ho to zase povytáhne, mm -hmm. ale uh, taky zároveň, že řeknu, uvidí, jaké další možnosti jsou a narazí právě na to, co ještě dalšího bych mohl vědět, jo. co dalšího bych mohl uh, zvládnout. Mm -hmm. A tam ta chuť a vlastně ta um, t nebo ta chuť vlastně vytvoří takové to, jakože chci, chci teda i sám sebe nějakým způsobem posunout a zlepšit, takže, takže to rozhodně, jako je to fajn, že se to skombinuje, no, ale nedá se asi dělat jenom jedna nebo jenom druhá věc. Jo. Uh, to by prošly rukama podle mě třeba tisíce testů, nebo něco takového, na, našich testů osobnosti. Možná i desetitisíce tisíce bych řekla. Nepočítám. <laughs> Nepočítáš to, to je škoda. Uh, mě by zajímalo, ať se na to trošku podíváme jako uh, reálně, uh, um, umíš se představit, byl tam nějaký test, který byl, by si řekla, tak tohle je dokonalý test. Mm. To, takhle by ten člověk měl vypadat. Viděla jsi nějaký takový? <laughs> No, uh, možná jo, možná jsem viděla takový, uh, nebo tak řekla bych, že určitě, že co se týče osobnosti, a není to jenom jako, že by to byl jeden nějaký, jeden nějaký graf, jedna nějaká, uh, jeden nějaký scénář toho, že takhle je dokonalý ten člověk, uh, ale byl dejme tomu, nebo jsou, jsou osobnostní profily, které jsou velmi zajímavé, velmi příjemné, um, on si představí, že ten člověk jako má v osobnosti velký potenciál, a, a není jich úplně jako, jsou super málo. Ale na druhé straně vím, že to není uh, to jediné a je tam potřeba mnohem víc. Takže, takže ano, existují lidé, kteří mají fajn osobnost příjemnou a vypadá to, že jakoby mají, potenciál na, nebo mají potenciál na to, že čeho, do čeho se pustí, to by se jim mělo dařit, nebo to by mělo být jako v pohodě ale my víme, že ani tak to úplně není. Tam hmm. právě o tom jakoby takové té ambici těch lidí, co vlastně chtějí, jaké, jakou hru si vybrali hrát. Jo? Že, protože pokud máš super osobnost, v podstatě jsi velmi příjemný člověk po všech stránkách, máš velký potenciál, ale tvoje životní role je, nevím, třeba dělat krupěra v kasínu, tak jako fajn, ale to jako, budeš příjemný krupěr v kasínu, ale nic, mm -hmm. když nemáš žádné mm -hmm. další ambice, žádné sny, nemáš nějakou představu, že nějaký účel, co bys chtěl fakt jako realizovat pro lidi, nebo pro sebe, nebo prostě pro společnost mm -hmm. a tak dále, tak trošku jako mrháš tím, tím talentem a tím potenciálem, takže, um, takže osobnost je fajn, ale ne vždycky lidé úplně využívají. Častokrát mnohem víc udělají ti, kteří mají tu osobnost jako blbou, že jo, nebo něco, ale prostě nějak to přesto převalí, prostě i když je tam jako, i když je tam nějaký problém. Veď. Určitě. Hmm. Hmm. Když se představím, že jsem vedoucí někoho, jakým způsobem bych měla ukázat tomu, tomu člověku, nebo já třeba vidím, že je tam nějaký prostor pro zlepšení v určitých hmm. oblastech. Uh, jak způsobit, aby ten člověk měl tu ochotu se zlepšovat, ochotu na sobě pracovat, ochotu se něco učit, uh -huh. jak ho úplně třeba nepřeválcovat, nebo jak uh -huh. to udělat, tohleto. Yeah. To je asi docela jednoduchá otázka, že No, no je, ale uh, ono... Um já bych na to šla trošku z jiné strany, spíš co je třeba nedělat, aby lidé byli ochotní prostě se zlepšovat, protože normálně je opravdu nám přirozené, že se chceme zlepšovat. Ono, když se vemeš úplně fakt jako děti malé, tak se rádi učí, rádi se zlepšují. Prostě nemusíš je úplně nutit do toho, aby se učili chodit a i když spadnou, tak se pokusí znova, jako málo kdy je přemlouvá, že musíš je nějak zvládat na to. A tohle je vlastně naše přirozenost. Chceme se naučit, já nevím, mluvit, poznávat barvy a tak dále, to jako, když to fakt od malička. Dejme tomu, že se těší většina dětí do první třídy, pokud jim to někdo speciálně nevymlouvá A, a, a tak dále. A prostě během toho, pokud i na té škole se nestanou nějaké, bych řekla, odpudivé věci, tak, tak člověk přirozeně prostě má chuť se dozvídat nové věci a, a i sám sebe nějakým způsobem zlepšovat a, a posouvat dál a, a, a učit se. Ale a, takže, jakoby. To je, to je věc, která je jako přirozená, že člověk chce být lepší, jo? že chce prostě zvládat lépe věci kolem sebe, svůj život a tak dále, sebe sama. A, takže spíš ta otázka je, jak, jak ty lidi nedemotivovat od toho, jak je vlastně od, ne, od toho neodklánět. Mhm. A to, co častokrát vydáme právě ve vztahu k zaměstnanci a zaměstnavatele nebo šéf a, a jeho, jeho tým a jeho člověk, který zpracuje pod ním, tak častokrát bývá to, že šef vidí, že je potřeba, aby ten člověk něco na sobě zlepšil, a že má nějaké mínusy, že má nějaké chyby, že má nějakou nedokonalost, ale ten způsob toho, jak mu to dává najevo nebo jak se snaží vlastně to zlepšení nastartovat u toho jedince, tak je takové, že ho vlastně kritizuje. Že v podstatě poukazuje hlavně na ty mínusy a na ty chyby. A my tomu říkáme tomuhle vlastně, že to je jaksi takový technický přístup toho šéfa. A s tím to teda souvisí, takže co je potřeba, tak vlastně dělat to jinak, než tímhle technickým přístupem, tím poukazováním vlastně jenom na ty chyby. Hmm. No my jsme se o tom bavili, že jsme vlastně zvyklí, už, jak jsi zmínila tu školu, jo, že ve škole nemáš chyby, máš jedničku, nebo našel si chybu, tak to je taky správně. Takže my jsme vlastně naučeni hledat ty chyby Plus potom, když ještě najdeme nějaké zaměstnání, kde právě to, ta, to hledání těch chyb je, je, to, co ty máš dělat. Jo? Vy třeba prostě nějaký technický pozice nebo, nebo nějaký ajťák, který pořád hledá, co v tom programu je špatně, nebo v nějakém kódu, že jo, když, když programuje. A, tak jsme vlastně zvyklí hledat ty chyby. Jak teda, ale se naučit vidět i to pozitivní, mm -hmm. a aby jsme přesně ty lidi úplně jako nezabili, jo? že mm. můžeme si představit, že když mám práci 10 hodin, koukám na to, kde je jaká chyba, tak asi když někdo přijde domů, tak najednou to jako nepřepnu a neřeknu, je, všechno je krásný, i když teda jako jo, spousta věcí samozřejmě vždycky se dá zlepšit, tak jak vidět ty pozitiva, jak to jako udělat? Jo, určitě. No já bych možná ještě trošku se zastavila u toho, co se tam děje u těch lidí, kteří jsou, můžeme říct, tak jako technicky teda zaměření. Hmm. Uh, ono, my mluvíme o technicích, ale ono vlastně uh, jsou to lidé, samozřejmě, kteří pracují se stroji, s nějakými, s, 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 případně softwarem a tak dále, něčím, co je velmi jakoby technické a vlastně jejich job je hlavně, aby to fungovalo. A pokud to nefunguje, tak jejich hlavní výzva a ten cíl je najít chybu. Najít, co nefunguje, co konale a to odstranit co nejdříve. Vlastně tam hraje čas roli a hlavně taky to, že čím rychleji najde tu chybu, tím rychleji dokáže odstranit a tím rychleji vlastně má, má to spravený, má to vlastně přesně, jako, že má to hotovo. A tím pádem ten člověk nějakým způsobem je za to Placený, chválený, prostě na to je najímaný. A teď, když samozřejmě už začne ve škole, nějaká střední škola, možná vysoká škola, kde je neustále učí, jak efektivně hledat chyby, jak je odstraňovat co nejefektivněji, jak jít vlastně přímo z A do B, to znamená, najdu chybu, okamžitě opravuju. To je vlastně něco, na co, za co dostávají známky, za co jsou chválení, dostanou pak diplom, případně a tak dále. A to je přesně to, co si říkala, že vlastně jsme pak nebo. Ten typ lidí je vlastně hodně uvyklý na to hledat ty, ty chyby. A jak se říká, nejsou to jenom technici, jako úplně echt technici, ale samozřejmě může to být třeba korektor textu, jo? někdo, kdo se věnuje hodně uh, korekci textu, nebo uh, třeba ten tester nějakého programu a tak dále. Někdo, kdo vlastně jeho job je hledat chyby, hled, zdokonalovat věci, pořád něco vychytávat. Vlastně to... I, i, i třeba, když dělám na páse a kontroluju nějaký věc, že jo, Přesně, to je vlastně, vlastně, furt vlastně... Je to hledání chyby. Tak ta pozornost je v podstatě hmm. na tom, co není úplně perfektní. Hmm. A teď si přes, představíš přesně, že já nevím, 8 hodin denně člověk se soustředí na tenhle typ činnosti a teď přesně, um, ať už přichází domů a, a nevím, doma má uvařenou večeři nebo něco takového, tak jeho tendence vlastně je, že pokračuje dál, že vlastně to, v čem byl úspěšný, je, že rychle našel chybu a řekl to, nějaké další osobě, nebo ji se snažil sám napravit, tak to je vlastně chválihodné, to je teda to, to hlavní a to, to co jako je teda ten jeho cíl. A teď přijde domů a tam ta večeře a on teď ochutná a řekne, tak a teď jsem přišel na to, kde je chyba. Super, jsem borec. Takže tyhle knedlíky nejsou dovařené. No, jakože dostatečně no a... slané. Přesně dostatečně slané na uh, té druhé straně, jak si ale nepřichází takové to, ježíš, super, tak jsme našli to perfektní, <laughs> jo, přesně. To je skvělé, že tak efektivně hned po prvním soustu to všechno vyhodnotíš. Jo? Jako nepřichází ta očekávaná zpětná vazba protože samozřejmě na té druhé straně ten člověk není stroj, není to žádný program, není to nějaký kus papíru, který prostě skoriguje, a který to přijme bez nějakých reakcí a emocí, je tam lidská bytost, která samozřejmě se snažila a tak dále prostě a teď ty reakce samozřejmě přichází je té emoce. A zase ten člověk, ten technik, tohle se samozřejmě neuvědomuje, takže té reakci nerozumí, nechápe, co se děje, teď on jenom řekl jakože tady je něco to, nedosolený, je to je vlastně úplně v pořádku, přesně, jako nemyslel nemysl to prvoplánově zle, není to tak, že uh, nenávidí ty osoby, které koriguje, jako jo. není to v tomhle smyslu osobní, ale ale ten efekt, vlastně ty efekty to tam má. Takže uh, to, je, to je tato věc, tenhle typ lidi prostě má tendenci vidět ty mínusy a, a, a tyhle věci, tím, že uh, vlastně... Co dělat tím, hm, ten člověk? No, no, hm. oh, no, uh, jde o to, že samozřejmě tak, jak se, když člověk zvládá stroj nebo nějaký systém, nebo ten papír, jak jsem říkala, tu, třeba tu korekci toho textu, tak je opravdu potřeba se zaměřovat na ty mínusy, na to, co je třeba zlepšit, jak rychle spravit věci, a tak to je hlavní. Ale co se týče toho, když se jako když jedná s lidmi, tak by to měl velmi dobře oddělovat a rozlišovat. Měl by si uvědomit, že lidé fungují na základě souhlasu, to znamená na, na základě nějakých plusů, něco, s čím můžeme souhlasit. A když najdu nějakou chybu, nějaký mínus, na něco nedosoleného, tak to je vlastně to, že vyjadřuju nějaký nesouhlas. Jo? Že to je něco, co se mi nelíbí, co není v pořádku. A to je mínus, to je nesouhlas. A když budu, když tak řeknu, s někým jenom nesouhlasit, jenom budu vidět, že tohle je špatně a tohle je špatně a tohle není dokonalý a tohle je, ještě je chyba, tak ten člověk vlastně nemá vel, vel, velmi ochotu vůbec nějakým způsobem akceptovat to, co já říkám. Nedej bože ode mě poslouchat nějaké rady, co bych měl dělat. A tam je jednoduchý příklad takového toho, kdo je vlastně přítel. Jeho definice přítele. Když si sami představíte, vlastně vybavíte teďkom ve své mysli prostě nějakého člověka, který je opravdu přítelem, kterého vždycky rádi vidíte, rádi se s ním povídáte, prostě když se na něj vzpomenete, fakt máte příjemný pocit, prostě rádi ho, byste ho viděli znova a tak tak si uvědomíte, že je to zároveň člověk, který na vás, nebo vy, vy cítíte, že u vás vnímá mnoho těch plusů, těch dobrých vlastností, těch, těch věcí, s kterými on vlastně může souhlasit ohledně vás a dává vám to nějaký susem najevo. Já říkám, že, má, že, vás musí neustále chválit a pořád pochlebovat nebo něco takového, ale minimálně si všimne, poznamená něco a tak dále. Prostě to, že, že, vy cítíte, že vidí spoustu vašich plusů, vašich dobrých vlastností. A tam vlastně se vytváří velký souhlas na tom, protože i vy máte rádi své dobré vlastnosti. I ty máš ráda vlastně to, co se ti, když se ti daří a tak dále. Když někdo druhý to vidí, tak je tam samozřejmě ten souhlas mnohem silnější. Ale ten přítel vlastně i o tom, že když takhle moc vnímáš to, že vnímá on tvoje plusy, že ty to mm -hmm. cítíš, že on vnímá a vidí tvoje plusy, tak potom, když přijde s tím, jednou za čas řekne Baru, a tohle se úplně jako podělala, teda to nebylo úplně jako dobře, tady by bylo potřeba fakt se nad tím zamyslet, tak si mnohem ochotnější si na tím opravdu zamyslet. Mm -hmm. Možná ti to i tak nebude moc příjemný, ale, ale si ochotnější, protože ví, že tenhle člověk to s tebou jako kdyby myslí dobře, protože ví, že vidí všechny ty předchozí plusy. Když, to, když se zase podíváme na nepřítele, to znamená, aby jsme tu definici otočili, tak to máte člověka, který vlastně neustále jenom vidí na vás ty mínusy, hledá je v podstatě, dává si speciálně pozor na to, kdy nějaký mínus prostě vyskočí a možná vám i nějaké přidá, které tam ani nemáte. Jo? A to je vlastně to, že vás nějaký způsobem o tebe nějak může oslabit ten, ten člověk, ten jako nepřítel. Takže to je definice nepřítele. No a když máte šéfa, který neustále jenom. Poukazuje na všechny mínusy, na všechny chyby, tak vlastně ho můžeme vnímat jako nepřítele. Mm -hmm. To je i možná to, proč potom ve finále se častokrát stýchává takové to, že každý šéf je nějaký hrozný slovo mm -hmm. bych použila, jo, a že, jakože, jo, bývá to mm -hmm. tak, že spousta lidí vnímá uh, nadřízené jako ně, nějaké nepřátele, jako mm -hmm. někoho, kdo jako, je potřeba ho nesnášet, nenávidět, jako, jo, mm -hmm. snažit se mu vyhnout a tak dále, ale uh, někdy to je jenom tím, že ten člověk uh, prostě přistupuje špatně, spři, no, přistupuje stejně ke strojům jako k lidem, mm -hmm. což mu úplně jako pak nefunguje. Mm -hmm. Já jenom teďka doplním, kdyby náhodou naši posluchači slyšeli nějaký zvuky, tak máme tady pořád našeho pejska, který se od nás nehne, takže občas něco tak ano, jako... Do... Vyloudí. Vyloudí, přesně. Uh, takže vlastně, když uh, chci někoho zlepšovat, měla bych se dívat na ty pozitivní věci, zmiňovat je hodně, nebo hodně, prostě pravděpodobně asi víc než ty, ty, ta negativa a potom ten člověk bude ochotnější to nějakým způsobem změnit. Přesně tak. U toho technika tam jediné, co on si fakt jakoby musí uvědomit, teď zvládám stroj, mm -hmm. tak se dívám na mínusy a teď, jakmile se otáčím má pozornost vlastně k nějakému člověku, mm -hmm. říct si fajn, než začnu, protože automaticky vidím všechny ty mínusy než začnu prostě chrlit ty minusy, pojďme se podívat, co je tady v správně s tím člověkem. Co mu jde, v čem je šikovný, co se mu poda podařilo za poslední dobu. Prostě pojďme se na tohle podívat. Nejdřív dám pozornost tam a jo, a přesně tam, jakoby o tom komunikuji s tím člověkem a pak, pokud mm. jako je potřeba, tak vemu a ideálně tak jako jeden ten mínus, na kterém se bude pracovat, jednu tu věc, nezahltím ho zase 50 věcma, to je trošku zbytečné. Ono by se to ani nedalo zvládnout. Mm -hmm. Mm -hmm. Možná i vědomně fakt hledat ty pozitiva, mm -hmm. že jo? Uh, mě by zajímalo uh, já jako někdo, kdo má v okolí mm -hmm. přesně technika, někoho zaměřeného na chyby, ať už je to v práci <coughs> nebo je to doma, Uh, co bych já měla dělat? Protože vím, že to asi tak nemyslí, pravděpodobně. Uh, jak já to můžu zvládat? Jak, jak na to reagovat? Nebo jak to třeba mu ukázat tomu člověku? Hej, já tady jsem, nejsem ten stroj, který teď obsluhuješ celý den, ale jsem tady živá bytost. Jak to jako udělat? To je no, uh, tak to je poměrně taky výzva. Nicméně, nicméně, už jenom to, že teď uh, můžeme porozumět tomu, že ten člověk to není jeho záměr nějakým způsobem přijít domů a jenom se pohádat nebo jenom najít chyby, že to není prostě, že ten člověk není zlej v každém případě jako v tomhle smyslu, že prostě jenom má to technické myšlení a, a jenom se nepřepnul, když tak řeknu, mm -hmm. tak už to by tě mělo uklidit trošku, jo? že člověk si to neber, nemusí brát tak osobně, může rychleji se rozpoznat, že aha, tak to jenom prostě tady jenom mm. je jenom, ještě tak trošku v pracovním módu, když to tak řeknu, mm. i když je doma. Další věc je prostě to s tím člověkem projít, možná mu nechat tohle, ať si poslechne, aby si sám uvědomil, že jsou tam že jsou tam potřeba ty jiné přístupy mm. a, a pokud zase mu to pomůže si to uvědomit a, a pokud se to děje, pokud to v praxi, že zapomene, tak možná si domluvit spolu nějaké heslo nebo <laughs> něco, co se zastaví ta komunikace, která tam probíhá, vysvětlí se, že teda, hele, tohle asi není úplně dobrá cesta, pojďme zkusit znova, jako, uděláme takové, jako repeté téhle komunikace, začneme znova trošku jinak a, a to by mohlo pomoct, jo. Takže, mm -hmm. jako, samozřejmě není úplně nějaký geniální řešení na to, jako, i tohle technika nezměníme, jako, lusknutím prstu, jo, že si řekneme mm -hmm. tak a teď prostě, jako, bude jiný. I on na sobě vlastně v tomhle směru musí hodně pracovat. Ale, ale už to, že on to chápe, že on tomu porozumí, že musí změnit ten přístup, už je velký krok a častokrát se mu to bude dařit. A zase, když tohle uvidíš, že se mu to daří, tak to taky pochval. Jo? Taky dej tomu tu pozornost pozitivní. Mimochodem, taky je dobré tohohle člověka, taky jakože, když tak řeknu, když on přijde a řekne, a, to je špatně, to je špatně, to je špatně, tak ty když uděláš. A ty jsi špatný, ty jsi špatný, ty jsi špatný, chápeš, tak jedeme v nesouhlasech. Jako, jo. To, to je Takže to jako úplně neví. není řešení. Ale když on přijde a řekne, oh, no, ty jsi špatná, to jsi špatný, to je špatný, tak ty, koby, když se udržíš, vezmeš <laughs> tu večeři a vyhodíš do záchodu. <laughs> Ne, ale myslím, myslím tím, si. že mm. jakoby, taky na tom najdeš něco pozitivního. Jo? Mm. To znamená, jakoby někde prostě i tak řekneš něco, že hele, jsem ráda, že jsi přišel včas. Jo? Nebo něco jako, mm. že mm, mm, jo, ten plus tam dáš, tak jako, taky, se, taky to pomůže jakoby, začít tak otáčet to vypneš, ten... Vlastně. Přesně, otáčet ten to flow, které tam dá, jo, Jde mm. tam na minusy, tak my potřebujeme překopit trošku těch plusů. Mm. Takže a zase nejlépe lidé souhlasí s tím, když říkáš o nich něco jakoby pozitivního. Že jo? Mm. Takže pokud se dá něco takového najít, tak je to jako dobrý, dobrý bod. Mm -hmm. To už je teda vyšší level, že? Když někdo začne kritizovat, říct mu, mm, tak tě miluju a ty si děláš tohle hezky. No, <laughs> Ale jo, jo, no. rozhodně to pomůže, <laughs> věřím. <laughs> OK, uh, mě by zajímalo ještě, kde je ta hranice? Do který si říkat, OK, toho člověka budu zlepšovat, protože vidím ten potenciál. Mm -hmm. jako, já to mám hodně tak, že vidím na, na, na lidech pozitivní věci, že a on tam má tady ta skulinka, tam vidím, mm -hmm. že by to mohl zlepšit a že mu to půjde a teď on umí tohle a to je super. Ale někdy, mně se stává někdy, že už je to až moc, jako, že si říkám, no a ten člověk ale se furt jako neposouvá. Možná, že nechce, možná jsem to nějak mu blbě řekla, nebo prostě je tam někde zaseklý v tom kde jako, jak poznat tu hranici, do jaký se snažit lidi zlepšit a posouvat, mm. teď asi pravděpodobně v té business úrovni, ale a, a, do jaký už jako si, si, říct, hele, tohle už je pro mě moc, že ten člověk jako toto dělá a nejde to zlepšit a tak já už s tím končím. Jako. Mm, mm. No, takže to je taková jednoduchá otázka. <laughs> <laughs> já jsem takový, já takový hodně jednoduchý mám <laughs> Tohle je asi dost individuální. Jo? Asi hmm. nedá říct, definovat nějaký konkrétní bod. Je to vždycky o těch obou stranách, o tom očekávání, o té rychlosti, hmm. jak, do jaké, jak rychle chceš, aby ten člověk se změnil nebo posunul nějakým způsobem. Hmm. A je to přesně, jak říká, že to je o ochotě prostě někde prostě už ten člověk třeba nechce. Jo? Prostě že to hmm. jako to, že ty chceš, aby byl jiný, ještě neznamená, že on bude jiný jenom proto, že ty to chceš. Že? Hmm. A on tam je přesně to, že on to v, musí chtít, on, že ty můžeš mu pomoct to ukázat, pomoct mu to nasměrovat a tak dále, ale vždycky to musí vycházet od něj, to, že prostě chce něco zlepšit, úplně jako konkrétně u sebe. Takže tak ta jeho ochota věci měnit souvisí s tím, že jak, jak, má, jak, on pozoruje ty efekty, které vytváří na svém okolí a sám na sobě. Takže pokud ho něco opravdu trápí, že já nevím, například prostě má, má problémy s tím udržet si vztahy a je to něco, že nejdřív v první fázi obvinuje všechny ty ostatní, že za to můžou, pak v další fázi si říká, možná ho napadne, že by i možná se sebou mohl něco dělat, že to možná i bude s ním souviset, to, že ty vztahy nejsou vždycky dobrý. No, až dojde do stádia, že si uvědomí, že ty já musím fakt se sebou začít něco dělat. A teď samozřejmě v tuhle chvíli je ta jeho motivace na nejvyšší úrovni. No, do té doby, dokud si myslí, že ostatní můžou za to, nebo jsou příčinou toho, že on nemá dobré vztahy, mm -hmm. tak, tak tam nebude vlastně jednak jeho zájem o tu oblast se zlepšovat. Uh, ani vlastně nebude tam jeho ochota se zlepšit, takže i kdybych mu řekla, hele, mám tady skvělý kurz nebo knížku o vztazích, tak uh, on řekne, ne, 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 to já nepotřebuju, to dej s tím ostatním, jako. Takže tam to jako nebude, nebude mít okay. žádný efekt, no. Takže v zásadě je to pořád i o takové té komunikaci s těma lidma ve smyslu, že um, zajímat se o ně, co vlastně je uh, jakoby trápí tíží, nebo co oni vidí, že úplně jako nefunguje podle jejich představ. Mm -hmm. jo. Takže ono na jedné straně dává tu pozornost na ty plusy, ale na druhé straně taky zároveň se jich, když tak řeknu, zajímat o ně ve smyslu, že co ti brání v tom, abys uh, byl lepší, abys doslal lepších výsledků, abys byl efektivnější, aby uh, si mohl dělat tuhle práci nebo tuhle činnost nebo pustit se do, té, do tohohle projektu, co ti v tom brání. A vlastně o to se zajímat a e, tím, že on tam začne dávat tu pozornost a začne komunikovat vlastně nějaké věci, možná řekne, nevím, s tím se mluvit před lidma, nebo, um, nebo nevím, nebo prostě jo, mám nějaký komunikační zábrany nebo cokoliv hmm. takového, tak už vlastně uh, je to v té úrovni toho, že on si uvědomuje, že je nějaká bariéra, která mu vadí nebo něco, co mu překáží a, a tam už je to blízko tomu, že by mohl mít zájem a ochotu vlastně na za sebe začít pracovat a tam už mu může ten šéf nebo někdo další už hodně pomoct. Hmm. Takže když vidím, že ta ochota tam není, i když jako z několika stran se ho snaží dostat do situace, kdy to třeba uvidí, tak prostě to tam prostě mm. nesmí tak, tak. Tam jde o to, že pokud ten člověk řekne no nemám s ničím problém, já jsem úplně v pohodě a ty jako šéf vidíš, že no ale tady jako problémy jsou. Mm. Sice mu říkáš ty plusy jako ostatní, ale vidíš tam nějaký mm. mínus, ale on ho nevidí. Tak uh, tam je to dobrý vlastně v té v zaměstnanecké rovině, když tak řeknu, mm -hmm. protože ty můžeš prostě jednoduše uh, apelovat na výsledky. Mm -hmm. no a pokud ty výsledky ty vidíš, že přímo souvisí s tím jeho um, s, s, tou jeho nedokonalostí, že řeknu, bo tou, tou, věcí, kterou nemá u sebe zvládnutou, tak, uh, tak to prostě můžeš oslovit a můžeš to jako kdyby víc na to tlačit a vyžadovat to, aby, že chceš prostě ten výsledek. A pokud mm -hmm. k tomu potřebuje zlepšit sebe v nějaké oblasti, tak si tak jako to chceš a vyžaduješ. Mm -hmm. jako, no. Takže tam určitě, ale zase, pokud uh, a to je přesně ten zlom, co se ptáš, že kdy ještě to má smysl a kdy ne. Tam, když uvidíš, že už on, že už mu bylo předloženo, že už potřebuje na tomhle zamakat a potřebuje se posunout, aby se celkově i ty výsledky posunuly, tak pokud je tam jeho ochota a on opravdu na tom pracuje a má to ty efekty, tak OK, to je ten, jo, má to nějaký, já neříkám, že to hned se změní, ale má to nějaký trend, dobrý, tak v pořádku. Ale jakmile tam není ta jeho ochota, vyhýbá se, nevím, je vidět na něm, že prostě mu to nedává smysl a tak dále. Tam je zase na tvém rozhodnutí. Buď to tu budeš akceptovat a řekneš, fajn, tenhle člověk nikdy nepřekročíš, tak řeknu, tenhle stín, uh -huh. ale třeba s ním možná nebudeš počítat do budoucna v smyslu nějakého povýšení nebo dání na nějaký jiný projekt uh -huh. a tak dále. A nebo i si řekneš, fajn, ale já potřebuju prostě někoho, kdo se bude vyvíjet. Uh -huh. Uh -huh. Jo, super. Uh, ještě by mě zajímalo, do jaký míry? se zajímat o osobní život těch lidí, protože samozřejmě máme nějakou stránku pracovní, jo, tady potřebuješ třeba, já nevím, se naučit víc jako zorganizovat si tu práci, jo, nepřeskakovat z jedné na druhou, Aha. tak to se samozřejmě dá nějakým způsobem, to jsou nějaký skills, že jo, ale když vidím, že Mu třeba bere pozornost, že něco se děje v osobní rovině a prostě tam by potřeboval něco zvládnout. Do jaký míry já jako šéf můžu tohle s ním řešit, nebo mám s ním tohle řešit? Hmm. Hmm. No, tohle je taky jako věc, která je těžko úplně naordinovat přesně nějakou míru tohohle hmm. zájmu do osobního života. Hmm. Je to zase velmi individuální, hodně to záleží na těch lidech samotných. My jsme tady před nějakou dobou měli téma empatie. A to je přesně to, že jsou lidé, kteří jsou velmi ochotní se a schopní vcítit do pocitu druhé osoby a vlastně rychle navnímají, že se něco děje. A to i v té, i když spolu jako pra, nebo mají pracovní eh, rovinu, tak eh, v podstatě eh, i v rámci té, těch pracovních, té pracovní komunikace vycítí, že něco se děje a tak dále. A, a ta komunikace se přerodí potom i do té osobní roviny a prostě let, kdy prostě zvládají různé věci. Ale uh, to je prostě u lidí, kteří to tak mají přirozeně, jo? kteří prostě to mm -hmm. cítí, že je to pro ně jako přirozená věc a tak dále. Pak, když máš někoho, kdo tu empatii až tak rozvinutou nemá, tak uh, ho možná až když někdo fakt jako pláče, <laughs> tak si všimne, že něco není možná v pořádku a ještě ani tehdy tam nepřichází valný zájem o tu osobu. Jo? Mm -hmm. Takže nemůžeme říct, že musíte mít zájem o tohohle člověka, protože, nebo o, o, tu, o, tu, o to soukromí u člověka, protože pokud to v sobě přirozeně nemám, tak to bude divný jako už tak jako jo. Mm. takže je to hrozně jako různý mm. i různě to mají firmy některé to mají velmi odosobněné prostě berou to jenom jako práci a stop mm. a někdo zase to možná přehání že zase až moc mm. řeší až moc se prostě pokládá do těch soukromých záležitostí a že to možná moc pohlucuje mm. ale Jediné možná, co bych řekla, je přesně to, co si ty naznačila v té otázce v podstatě, že jak má to opravdu reálně zasahuje do výsledků toho člověka nebo té toho pracovního nasazení, tak je to definitivně asi věc, kterou ten šéf musí zvládat, ten manažer. Že když, když manažeru vlastně jeho práce je, aby lidé pod ním nebo ty, co, kteří s ním spolupracují, dosovali výborných výsledků, aby naplňovali společně nějaké ty cíle a plány, to je vlastně to, co, proč tam je. A pokud, nebo on má odstraňovat cokoliv, co tomu brání, že to organizačního ražení, že přeorganizuje věci, naplánuje a tak dále. A nebo to jsou nějaké emoce, reakce, prostě něco, co je rozrušujícího v tom týmu. Takže ideální stav u něj je, aby byli lidé v dobrých emocích, aby měli plnou pozornost na produkci. To je ideální scéna. Takže pokud se tam to odklání od té ideální scény, v tom smyslu, že někdo řeší extrémně svůj soukromý život, asi mu neřekne vykašli se na to a pojď makat, asi by bylo dofhodné tam právě dát míru nějaké empatie a samozřejmě popovídat o tom a tak, ale zase se určitě není, není dobré se do toho položit, takže úplně teď budeme týden řešit tady jednoho zaměstnance a bude nám stát produkce. Musí tam být nějaká taková rozumná míra toho, aby ten člověk cítil, že prostě na, že není úplně opuštěn sám někde, chladně odstrčen, ale zase není jako, um, jak to řekla, úplně um, zabalen do, do nějakého hedvábí, jako jo, zase po všech stránkách, zase jako tak nějak normálně. To je docela složitý. <laughs> OK. Uh, ještě bych chtěla vědět, jak mám poznat, co jako na sobě zlepšit. Jo, protože velmi často, co lidi mají tak, že přesně mám ty kamarády, na těch vidím ty plusy, oni jsou skvělí a na sobě krásně vidím, co všechno je na mě špatně, že jo, nebo teda já to tak mám, takže si musím jako vědomě říkat, co se mi vlastně daří. Ale teď jako jak, jak, jak poznat, co já mám zlepšit na sobě, protože častokrát nám lidi radí, že jo, a tohle by si měla, mm -hmm. a to, takhle bys to měla zlepšit. A to, jak, jako poznat, co je teda to, co bych měla zlepšit, mm -hmm. nebo co by mi mohlo k něčemu pomoct. Mm -hmm. to jako další mm -hmm. jednoduchá otázka. <laughs> <Stožně> jednoduchá. <laughs> Ne, ano, uh, určitě. Dneska je samozřejmě spousta, spousta informací kolem nás, spousta uh, nějakých trendů ohledně toho, jak bychom měli žít, co by se měli dělat, že já nevím, fajn je žít bez šéfa a já nevím, prostě v, být digitálním nomádem. Přesně, jo, jako v mraky něco, čeho bychom měli, jak bychom měli a měla by se jenom usmívat a měla by se jenom něco a tak dále. A a tohle je samozřejmě věc, která ano, k nám přichází nějaké způsobem, my, my, to vnímáme, ale určitě to není věc na, na, na základě, které bychom se měli rozhovat ohledně toho, jak s, co, co budu dělat sám se sebou. Mm -hmm. A, m, za mě jako to, to měřítko toho, na co, co, je třeba zlepšit, na čem bych člověk chtěl zamakat, je opět jenom prostě upřímně se podívat na to, v jakých těch oblastech mého života se mi daří, kde mám úspěchy, kde, kde prostě jako, jako, je to dobrý <laughs> v podstatě z mého hlediska. A, a kde to úplně nefunguje, jo? kde je třeba něco, co, co úplně nedosahuje těch cílů, co jsem si dala, nebo kde úplně nevždycky to funguje tak, jak potřebuju hmm. a tak dále. No a v, tam to trochu proskoumat hmm. a nejenom si říct, no, tak já jsem úplně na nic, že jo, to je trošku málo, to je takový, jako tam to, to samo o sobě nezlepší, teda ten stav, jo, to je jediné, možná si říct, fajn, tak ani, ani ne, že. Říct o sobě, že já jsem na nic, ale spíš říct, fajn, tohle nezvládám, nebo tahle situace mě dostává. Což je jiné, než jakože říct o sobě, že jsem na nic, jo? protože to není pravda, přece, jako to, že nezvládám nějakou situaci a vedle ní zvládám dalších tisíc, tak nemůžu to globálně říct, že jsem na nic. Jo? Takže konkrétně opravdu um, si říct, co je ta věc, kterou nezvládám, nebo která, která, která není optimální z mého hlediska podle mých nějakých měřítek, protože to je i taky něco, že někdo jiný může za to přijít a říct si, tohle je prostě hrozný, tohle bys měla zlepšit. Ale možná ty vůbec nemáš chuť to zlepšit. Možná ti to vyhovuje, možná mm -hmm. takhle Jsi šťastná, takže je nesmysl, abys to změnila. Pokud teda samozřejmě, možná si něco přečteš, něco zažiješ, prožiješ a přijdeš do stádia, že to pak uvidíš, že tohle není v pořádku. A já myslím, že tohle jsme si zažili v době puberty, kdy lec, který Když rodiče nám, nám přesně radili a možná to, samozřejmě, že to nebysleli špatně a možná častokrát měli velkou pravdu. akorát v té době, v těch, já nevím, 15-14 člověk prostě to viděl úplně jinýma očima. A tohle smysl, že je správně a že to vůbec nebyl s tím žádný problém. Ale po jenom deseti letech už to vnímá úplně jinak, protože hmm. prostě absolvoval nějaké zkušenosti, něco takového, že k tomu nějakým způsobem došel. Takže prostě hold, k tomu si člověk dojít. A, Ale jakmile k tomu dojde, tak aby si všiml, že ok, tohle nezvládám, tohle není ok, tohle není tak, jak bych chtěl. No a potom si říct, fajn, co já teda můžu udělat, abych to změnila. Mm -hmm. co, co přesně jakoby, je ta věc, kterou o které se budu odpychávat. Mm -hmm. A tam se začít zajímat o tu oblast, prostě, co, co se dá prostě ohledně toho podniknout, jak na sobě mm -hmm. můžu zamokat v tom ohledu. Mm -hmm. Dobře, tak jo, tak to je hodně informací a já bych možná schrnula takový to, takový to hlavní, co je pro nás důležitý, když chceme zlepšovat lidi, tak nekoukat se jenom na negativa, neukazovat, jim, tady to všechno dělá špatně, spíš jim ukazovat to, co se jim daří a k tomu při, při, přidat něco, co by se ještě dalo třeba zlepšit. Pokud pracuji jako technik nebo prostě něco takové, že jsem zvyklá, zvyklý hledat chyby, Uh, tak si to uvědomit, že teď mám stroj a teď mám člověka, jakoby začít to rozlišovat a uh, je důležité, aby ty lidi teda, když se mají zlepšovat, abychom viděli, že on uh, vidí, že neví. Přesně tak, přesně. že si je vědom toho. Hmm. Hmm, ještě něco bys podělala? Hmm, ani ne, já myslím, že jsi to hezky zhrnula. Tak jo, tak moc děkuju. Taky děkuju.